se neřeklo. Řeklo, musíš dát všechny, že jo? Ale řekli jste to. Tak to je úplně jasný, protože to musíš dát všechny, že jo? Musíš. Já jsem taky to dal, ten si, ty králně blbě. Nežou, to vypadá blbě, ale neboj se. Já jich měl 13. Budeš to fakt... Když tam měl 13 tady ty, jak bylo. Jo. Takový do lamp, vole. Natáčíš nebo fotíš? Ty máš teď, když nejdeš. Já budu moc. Tak pojď. Tak a jdem! 1. 2. Ale už se na to netváří. 3. Stůj. Už je mi blbě. 4. Jo, je tam. No jak mu to nejde. Já to blbě, on to dělá od nejmenších po největší. No, aby to taky dělal oba. No ale ty lampy, vole. 5. Ne, jsem to ne. Vezmi, pojď, ještě to má 6. To dám. Ne? Ukáž. Ale už jeli ty velký. Já to tam upal na Ajax. 6, to taky bude na Ajax, ale tam je celku. Ale takhle je to horší. Ne? Jestli také to negáš, jo? Pojď, ještě je tam 5. Otevři hned to, ale to tam. Ne, otevři hned to, ale i to tam. Je to lepší. To na mě. Neposlouchám. Ještě 5. To dáš, vezmi. Teď je to rovnou do mančátku. Když otevřeš hned, ale fakt. Pojď to tam. Jeď! Už je blbě. Jeď, jeď! Dělej! Jezu, dělej, lupej to tam! Stej, ať to máš rychle za sebou. Dělej! Makej, jeď! Vyčuráku! Dělej! Jeď. No. Dělej! Jeď. Jo. Ještě 3. Vezmi. Dělej, to dáš! Rychle, ať to máš rychle za sebou, vole. Dělej, vole, nemáme tady celý den. Tam je to plava. Nevadí. To pít nebudu. To více plave kecáš, už nemůže. To nevidíš. Nalejte mu další, vole. Jdi na piči. To nedejme, vole. Už si to vydáš, nebo ti nalem další. Jo. A takovouhle lampu, vole. Takže si to radši... No, nalej mu lampu. A jen ty tam máš. A ještě 2. No vidíš. Dobře, Fabe, dobře. Perfekt. Pozor, frajer se dopýtal. Hajde ten běž. Ještě poslední. Dělej, a máš 11. Jeď. Makaj. Yeah.